Dneska začíná LEC a bude se hrát z úplně nové Riot Games arény v Berlíně. Pojďme se na tuto arénu podívat blíže. Berlínské studio vždycky bylo moderním domovem evropského lolka. Jednalo se ale pouze o studio pro LEC. Teď tomu bude jinak. Riot Games otvírají arénu znovu jako Riot Games Arena a bude sloužit i jiným herním titulům, třeba Valorantu. Nebo možná k pronájmu. Taky se zde odehrají play-in a Swiss fáze světového šampionátu. Je vylepšená esteticky a taky technologicky. A podle šéfa e-sportu EMEA regionu Alberta Guerrera nastavuje momentálně laťku světových studií. Součástí je Hall of Fame, divácký tunel, nový prostor pro komentátory, možnost vhledu do zákulisí produkce, místo dedikované pro meet and greet, kavárna, lounge pro fanoušky, kanceláře a taky bar. Místo pro fanoušky, sedačky, nyní má tvar amfiteátru. Kapacita se tak zvýšila o 20%. Nyní pojme 210 sedících fanoušků. Což pořád není nějak extra mnoho, ale pro studio, pro ligu to 100% stačí. Navíc zlepšuje zážitek i pro hráče, protože nyní má 6 warm-up roomek, tedy místností, kde se hráči rozehřívají před svými zápasy. A také mnohem víc prostoru, kde se týmy můžou sejít a posedět. Mně se nová arena moc líbí, uvidíme, jak to bude vypadat i s produkčními možnostmi v realitě. Je akorát škoda, že těch míst prostě není víc. Ale Rioti asi věděli, že to dobře nešlo pro to, co chystali. Jaký máte názor na arénu vy? Jak se vám líbí? Dejte vědět do komentářů a nezapomeňte, dneska od 5 nás čeká první kolo LEC. Budeme rádi za odběr, like a uvidíme se příště.